Ano, největší projekt v Evropě a jeden z největších na světě. Buduje se rozsáhlá železniční síť. Podzemní dráha. Osobní i nákladní nádraží. Celý systém zabezpečovacího zařízení. Přístav. Dálnice. Mosty. Letiště. Továrny. Nejmodernější obytné domy. Budují se parky. Usnesení vlády z roku 1960 stanovilo koncepci přestavby železničního uzlu Praha. Ale dneska o skutečnou Prahu nepůjde, dnes uvidíme stavbu modelového kolejiště. Přenesme se proto do prostor lokomotivního depa Praha Střed, předtím i později Praha Masarykovo. Stavba bude největším modelovým kolejištěm s rozchodem 16,5 mm v socialistických státech a jedním z největších na světě. Řeknete model hračka, ale tento model není vymyšleným romantickým projektem v ideálním terénu. Ve dvou třetinách modelu bude věrná kopie skutečného prostředí a bude zde řešena dopravní situace v Praze tak, jak se její budoucí uspořádání zrodilo v návrzích pracovníků projektových ústavů a jak bude skutečně řešena. Další zvláštností je to, že modeláři budující tuto stavbu nejsou pouzí amatéři v oboru dopravy, ale skuteční odborníci, kteří jindy tytéž úkoly, jako v modelu, řeší ve skutečnosti. Odborníci stavaři se věnují stavbě. Specialisté sdělovací a zabezpečovací techniky připravují síť ovládání a řízení modelu. Hlavním investorem je Ústřední dům dopravní techniky v Praze. Model musí být výtvarně dokonalý. Jeho posláním je působit na děti. Náš model představuje položení 175 metrů kolejí. 22 automatických návěstidel. 46 výměn. Stavbu a umístění 10 mostů. Zhotovení 60 domů a různých objektů. Zapojení více než 2000 metrů tenkých drátů. Zhotovení a umístění 500 stromů a keřů. A úpravu 40 plošných metrů terénu. Fungující model je nutno rozebrat a podílech dopravit na místo konečného určení. Tato operace vyžaduje nesmírnou citlivost, neboť vše, co bylo pečlivě smontováno a jemně vypracováno, musí být převáženo co nejopatrněji. Je zapotřebí vynaložit i značné fyzické úsilí, vždyť jediný díl panelu váží po dokončení 250 kg a model je sestaven z 8 panelů. Nákladní auto opouští prostory depa a směřuje na Pražský hrad. Zde byla od roku 1959 plánována přestavba a dobové expozice. Z nich byl dokončen v areálu nejvyššího purkrabství Dům československých dětí, slavnostně otevřený 5. října 1963. Jeho 22 místností a sálů bylo přístupných pouze dětem od 6 do 14 let, pro které tým pracovníků připravoval program. Ve dne a mnohdy i v noci dokončuje skupina pracovníků stavbu modelu v prostorech Domu československých dětí na Pražském hradě. Krajinou, nad kterou se jako obři ještě sklánějí tvůrci tohoto dětského snu, se už řítí rychlíky a projíždějí nákladní vlaky na zkušebních jízdách. Mezi tisíci a desetitisíci pražských obchodů je jedna prodejna, která přitahuje všechny malé, ale i bezpočet dospělých, jako silný magnet. Tento kouzelný obchod najdete v třídě na Příkopě. Prodejna železničních modelů nabízí tolik krásných věcí. Jsou zde staré i moderní lokomotivy, desítky druhů vagónů, návěstidla, výhybky a vše, co pro železniční modeláře vyrábí továrna Piko v Německé demokratické republice. Nikdo z dospělých si nedokáže představit to, co vidí ve výkladní skříni dětské zářící oči. Zde se rodí sny. Sny o železnici. Dnes je v těchto místech, kde začíná pasáž budovy České národní banky, banka. Ale firma Piko z durinského Zonebergu, vyrábějící tehdy modelovou železnici velikosti H0, existuje dodnes. Ale ani ten nejsmělejší dětský sen, plný fantazie, nedokáže vykouzlit tak dokonalou krajinu s železnicí, podzemní drahou, přístavem, dálnicí a sítí silnic, přejezdy, nadjezdy a tunely, fungujícími výhybkami. Ano, je to hračka dokonalá, ale je to víc než pouhá hračka.
Takový model, před jakým zde stojí děvčátko ze Slovenska vedle chlapce z Holandska a skupiny pionýrů z Chebu, je jako ostrý drápek, který se chytí dětského srdce a v mnoha případech je už nepustí. Kolik mladých modelářů a milovníků vláčků už zatoužilo při hře ovládat všechna tato zařízení bez skutečnosti. Co se stalo s tímto modelovým kolejištěm, nevíme. V 80. letech byl již v provozu jeho nástupce. Dům československých dětí zanikl v roce 1990. Odtud je už jen krok do skutečnosti, do dopravních škol a odborných učilišť. Dnes ještě stojí s široce rozevřenýma očima nad modelem, ale zítra mnohé z nich potkáme na zodpovědných místech naší dopravy. Ilustračních záběrů trati Praha-Libeň-Kolín si můžeme udělat představu o složení vlaků začátkem 60. let 20. století. Zahlednout jste mohli také ovládací pult relového zabezpečovacího zařízení v Poříčanech. A právě do Poříčan, a nejen tam, se příště podíváme.